Volte tady! Volte tady! Tam je Herman. Můj bože! Zabijujem tolik, kolik bot. Tak, jdeme do nedru. Tak, já jdu do nedru. Já radši budu čekat v Overwatch. Jsem zpět. Dobrý den. Já už je to. Tam je Herman. Ty kámo! Kde seš? Jdem dál. Nic nevidím. Už vidím. Já tě vidím. Ale já vím, já jsem neviděl chvilku. Jdem dál. Viděl jsi to, jak se Portus? Jak se Jo, Porto? viděl. Jak se Porto? Já jsem se na to koukal, přímo na tebe jsem se díval. To je hezky, že jsi zkoukal, ty vado, nepomohl, nic mi nepomohl. Já jsem nevěděl, co se děje, já jsem pokazený, ano, já jsem pokazený úplně. Jedno z těch prasat, tak bude to poslední. Tady to. To je hezký. On se třepe. Uá, tady se pomoc, to je on. Zabij ho, to kámo, zabij ho. Zabiš to? Jo. OK. Ty to prostě musíš zkoušet. Já jsem tě chtěl Jako- ukázat. To bys nebyl ty, kdybys to neskusil. A ovečky. Co dělají ovečky, to mě taky zajímavé. Chápeš, otestovat všechno. Tak tady ta. Co to je? Co se děje? Co se děje? Nezabíjej Co to, se děje? nezabíjej to. Co se děje? Já nevím, co se děje. To se duplikuje! Já ne, počkej, musíme zabít to, krávu, lávu, počkej, oheň na ně. To se duplikuje, chápeš to? Oheň na ně, Já myslím, že to fungovat nebude. Bude. Funguje to, on to funguje, já jsem viděl, jak umřel. Herobrine tady byl. Utíkej. Běž pryč. Tak ty mě zapálil! Funguje to. Takže jsi to málo nepřežil. Tak kámo, jsem zapalil celý les. Hele, koukej, co tady máš. No koukej. Hele, Envilka. Hej, a... Ty jsi mi zeblal. Já vím. Prosím. Tak čekaj, já si vezmu tohle aspoň. Dej mi moji sbírku. No, tady máš sbírku. Něco tady udělala Slyšel jsi to? Já to Hele, budeme utíkat? To nestačí, zakopat se nějaký bloky tak to je do země. trapný, ale... Pojď vodu! Nechte mi tam ty věci, prosím. Já už jsem teda jako na poušti. To je, jsi na poušti, ale jako nevím, jestli jsi našel nějakou jinou poušť. Přímo přede mnou skeleton teďka byl. Já tam vidím armor běhat. Já tady zdechnu ještě než přijdu. To je jako docela frajer, ale on se i hned despawnul, jak tě zabil, to je pozitivní, ne? No to je... Pozitivně jsem nezažil. Měl jsi taky jumpscare vlastně, který jsem měl, jo? Nevím, měl jsem toho šmejda při svou obrazovku. Takže měl. Koukej, co mám. To tady měl. Já to slyším znova. Já slyším. Mám tvůj pilíř. To nechce vidět. Ukáž. Tady mám tvůj pilíř. Dám, já jsem hodnej na rozdíl od tebe. Ale to má být, já ti to dám. Já už ho vidím. Tak teď se na něho podívej ty. Jako vážně. Já se na něho dívat nebudu. On to despawnul. Pojď se Porto. To by byl blesk, kdyby se to despawnul. Myslím, že my se ho můžeme bránit, jako tím, že se na něho nebudeme dívat. No jako jo, to není potom zábava, to není. Protože víš, jak jsi řekl, že je tam? No. První co já jsem vyskočil a podíval jsem se na něj. No, já to viděl, ale jako takhle to větší zábava, jako když máme nějaký adrenalin, nemyslíš? Tady je Hejbel a vesnice hodík. Já nevidím. Tady. Jsem načetl. Já mám lak. Nevidím. Já už jsem tady Já taky. jsem měl totiž lak. Já taky měl na chvilku, no. Ale je tady Velbloud. Ty vesničani jsou... Vystav se. No,
Já nemám bloky. Jsi blbej. Je tady velbloud, ale. Co kdybych zabil prostě posednutýho villagera? To mě hrozně zajímá. Stop. Jo, má, dobrý, tak ten dagger má dobrá, bylo to. Jenom asi se hrozně pomalu obírá. Tak kámo, tak tady po mně jde armáda skeletonů a pavouků zároveň. A já nemám armáda spásy. Prosím tě, máš. Ať dopomoc. 5. Máš železo, prosím tě, nějaký potom. 5. 5 toho. Jsem pošťouchat. Pardon. Dělej, sedni si na velblouda. Tady je villager. Sedni si na velblouda, sedni si na velblouda. Čekej. Tak ten ubíral pořádný Sedni si na velblouda a pojď trhnout, pryč. Dělej. Hej Bailey, vem Bailey. Sedni na to, já mám toho dost. Sedni na to a jej do prčic. Aspoň víme, co dělá velbloud. Velbloud, co dělá to. Běž pryč. Kde seš? Za tebou. A jo. Já sedím. Oči. Hej, víš, co si myslím? No. Že ti pilidři, pokud budeš zabít, tak oni taky budou něco mít, protože oni měli bílý oči, no, takže jako to by mohlo... já vím, oni mají něco. Nevíš, co mají? Nemám páru. Ach, tak takovýhle scare jsem nechyt. To vyvolalo ten rejt toho, že jsem ho zabil, no. Let's go. Někdo prostě oči. To je tady. A velbloud má normální oči. To je tady, chápeš. Tady back. Čau, ta lidi tady. Je to přirozený tady to, co se nám tady stalo. Jako tady generace nebo co jako? No, tohle nalevo. No nevypadá to tak, jako asi usoudím, že jo. Budem dělat, že to je normální. A ten písek no je asi normální, ale jako... Nevím, no. Furt vidím koule. Jak koule? To jsou 2 měsíce ty koule. Koule? Tak kámo, teďka dostávám lagy jako. Já taky. Já teď se bude generovat něco velkýho. Kámo, doufám, že ne. Já se na to těším. Taký gigantický... ten kalic. Ty kámo, tak to bylo přímo do mě, ale. Já mám málo a velbou to asi nedá. Tak nic, já jsem mu teda dobře uvasil teda no. Tak jsem asi jediný. Hele, vesnice. Tady nezabijíme už nikoho, kromě Iron Golema. Já se hrozně bojím, že Iron Golem taky může být trochu jako posost. A berem Hej Bailey. Já ho dám doprostřed tý, toho vesnice, chápeš, že máme to nejblíž to velbou. Ok. Já se hrozně bojím, že ho třeba omylem jednoho hitnu, jako a on to... Prosím tě, dej mi ten skeleton skůl, já to nastakuju. A jo, tak počkej, tak já ho jenom zabiju. Moc šel lehnout na seno, který právě sbírám, to je frajer. Kovaříček. Je tam kovaříček? Ale jako já úplně nechci to, co má u sebe. Tak jestli to chceš? Co? Je to tvoje. Mám se jdu kouknout. Dá se mi to moc. Jako mohl jsem vzít to sedlu na to dalšího weblouda, jako jsi mohl vzít, ale tak to je asi jedno, no. Jo, ale já chci prvně zabít toho, abych měl místo, protože já mám u sebe bloky. Prostě, no to je jedno. Protože vyhoď mi, no to je jedno, ty vlastně šéf bojuje. Ať to vyhodím, pojď. Ok. Máš to tady. Jo, půjdu. Tak. Dobrý, ty Hej Bailey. Když tak pokud mi nebudeme mít místo, pokud nebudu mít, co to je? No. Jo, to je velbo. Pokud nebudu mít místo, tak taky nějaký stapneš. Aby jsme nemuseli hantit ty zvířata. Já si swapnu armor. Jako, i když je to jenom trošku zničený, tak chápeme se prostě. Jasně, jistotka. Hodí se to prostě. Tak. Ale aspoň víme, že se dá, kdybyste třeba potřebovali totemy, takže se dá jednoduše pustit raid, jako aspoň jako něco. Jako jo, docela jo. Aspoň k něčemu nám to je. Doslova. Já jsem dlouho neviděl toho. Herobrina. Já bych to neříkal nahlas. Dlouho jsem neviděl Herobrina. A
Obzvlášť No, pan Office je Dentík. šílené. A obzvlášť pan Dentík, kdo ho neviděl Herobrina. Já ho vidět nechci. Tak toho teprve urazilo. Ještě nikam nejedem, musíme ty hejby jeli. Já tady nebudu točit sem, Beyblade. Ještě se kouknu. To je na půl live mese, ta vesnice je na půl live mese. Je to tak často nevidím. Na půli v sendu, tamhle. Všechno lesnice. To seš. Já tady furt běhám hejbajeli. Skoro u toho písku jsem prakticky. Jo. Všiml si, že tady máš další hrob? Robeček. Ne, nevšim. Ametist. Železo. Pober ten ametist, se může teoreticky hodit. Nevím na co, ale pro jistotu. Mně se ty jako už stakujou tím, že ty nejčastější, jako co se spawnujou, tak já už je mám, jako víš, jako, protože ta nejčastější je birch, akácia a oak. Ok, pojď jdem. To je tak super horor. Vesnice. Jenom ještě bych vám podotknul, že prostě u nás je to tak, že pan Šiky musí přiznat, že nemá rád úplně horory. Ne, nemám rád horory. A tady je to prostě tak, že ještě jako, lak je. Je extrémní lak. Jo. A já jsem hrozně happy, že za prvé hrem horor, a za druhé na to, že hrem horor, tak já jsem to hrozně pokaděný a to já se hororů skoro vůbec nebojím. Ale ty, než se k tomu ty než ses k tomu dokopal, to taky trvalo jako. Ale potřebuji pomoc asi, já nemám bloky totiž zas. Pomůžeme ho zabít, prosím. Jo. Dík. Já to miluju. Tak pomoc mi, teďka pomoc mi. On jde po tobě, jde po tobě. Jde po mně. Teď už je to po mně. Nesmíš utíkat moc stojí, jak se schováš v tom, on tě tam to. Počkej, já se potřebuji aspoň dojezd, abych nemusel utíkat moc daleko. Jedet. Já už jsem myslel, že mě jako neřeší, víš, jak jsem vylez prostě a... Viděl kam Se 4 hápkama to fakt dobrá jako rozhodnutí nebylo. On viděl kam si zaběhl, tak šel za tebou. Ale i to hrozně dobrý kombo, na to, pan Šiky umí líp Minecraft a já umím líp hororovky a když to zkombíme, tak jako je to prostě... Čáváme Tak se je to prostě v háji. To taky. Mám 2 staky hejbejlů. Což je Počkej, prostě hra chvilinku. Já nevím ani kde seš. No, jsi tam, zbereš koně. Čekej. Herobrine! Jau! Herobrine! Viděl jsi to? Ne, nevím. On se mě portnul předtím na tebe. Mně se líbí, jak řekl se zadval Herobrine, než na tom koně, kdyby si šel útočit. On se tamhle. A mně se líbí, kdyby si na něj šel útočit prostě. Já ti dám, já nebudu útočit na Herobrine. Ty zbláznil. Herobrine! Se nedá. Než se nedá sedlo. Ne. Jo, ne, dobrý, já on ještě... Já Já jsem myslel jako, že se nedá ochočit, protože tenhle nějaký divnej. Já jsem tě Vrať ukradl. to! Je, tak tam je blesk, tak to jdu pryč, nashledanou. Musím tady se schovat do domečku. Jenom prostě, když bude blesky, tak se do nich nedívej, protože kdyby se spawnul tam ten Boris, tak jako je to až blbý. Koukám se do blesku. Počítaný. No. A dámy a pánové, myslím, že pro to video to byla tě stačí, určitě like a odběr, koukněte se na Dentíku kanál a je za mnou Herobrine, právě se za mnou spánul, takže já se na něj otočím a je pryč, to je kouzlo, to si myslíte, co? No každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a prozatím nashledanou. Ahoj!